Saudská Arábie, druhý největší producent ropy po USA a současně její největší světový vývozce, kupuje levnou ruskou rupu, zatímco tu svou prodává draze za světové ceny. Krásný den, a pánové, od mikrofonu vás zabulil zdravý Kryštof. Arábie za období duben až červen 2022 dovoz ruské ropy zdvojnásobila proti předchozímu roku. Saudská Arábie je sama o sobě druhým největším producentem ropy po USA a největším světovým vývozcem ropy. Přesto má pro Saudy ekonomický smysl dovážet ropu. Dovezenou levnou ropu totiž v létě využívají k výroby elektřiny, zejména pro provoz nespočtu klimatizačních systémů. Ryžát, někdejší spolehlivý spojenec USA, na Blízkém východě se k sankcím proti Rusku nepřipojil. Naopak panují napjaté osobní vztahy mezi Bidenem a Korunním princem, který chod království de facto řídí a který podle USA stojí za brutální vraždou novináře a kritika saudsko arabského režimu Jamala džího v Turecku. Biden při nebývalé inflaci přes 6% se pokouší přimět ryžát k navýšení těžby, čímž by se dále snížila cena ropy a tím inflační tlaky. Současně se pokouší přimět Saudy, k návratu pevnější spolupráce s Washingtonem. Režád udržuje nyní dobré vztahy jak s Moskvou, tak s Pekingem. Čína je přitom velkým dovozcem saudské ropy a spekuluje se, že by se v zájemném obchodě mohlo přestoupit z dolaru na čínský renminby. Saudská Arábie odmítla kritiku za rozhodnutí snížit těžbu ropy. To oznámilo o skupení OPEC, jeho je lídrem. Ceny strategické suroviny následně zamířily vzhůru a stihly se už projevit i u českých čerpacích stanic. Saudové však tvrdí, že v snížení produkce je v zájmu spotřebitelů i producentů. Podle prohlášení Saudského ministerstva zahraničí bylo rozhodnutí OPEC Plus přijato na základě koncenzu a bralo v úvahu rovnováhu nabídky a poptávky. Jeho cílem bylo zohlednit nestabilitu na trhu, uvedlo ministerstvo. Skupina OPEC Plus Zahrnuje členy organizace zemí vyvážejících ropu a jejich spojence v čele s Ruskem. Americký prezident Joe Biden uvedl, že rozhodnutí OPEC Plus bude mít dopad na vztahy mezi USA a Saudskou Arábí. Skupina oznámila snížení těžby o 2 miliony barelů denně po týdnech lobování ze strany Spojených států proti takovému kroku. USA zároveň obvinili Saudskou Arábii že se podbízí Moskvě, které vadí snahy Západu o snížení cen ropy v reakci na invazi na Ukrajinu. Je velmi nepravděpodobné, že by Biden navštívil Saudskou Arábii, kdyby Rusko nenapadlo Ukrajinu, nenarušilo globální dodávky ropy a nespůsobilo růst cen plynu. Americko-saudské vztahy nejsou ale v současné době na úrovni, kdyby si jejich zájmy v této oblasti setkávaly. Washington by rád posílil spojenectví proti Rusku a Číně, což ale není v zájmu jejich blízkovýchodních partnerů a Saudská Arábie to dala v souvislosti s cenami ropy jasně najevo. Nyní se podíváme do grafu a můžeme se říct, že dnes při vyhlášení výsledcích inflace to byla opravdu jízda. Z pohledu denního grafu na S&P 500 se nám téměř nic nemění, stále jsme pod rezistencí kolem 4200 bodů. Zde je opravdu ta významná zóna, kdy, jak jsem několikrát říkal, opravdu významné supporty a rezistence pro ten trh zde byly v minulosti. Ten trh je tam aktuálně a důležitá další je tahle ta trendline, na kterou ten trh zatím stále drží. A i přes dnešní výsledky inflace, které se očekávaly, že budou na úrovni 6,2 a nakonec jsme se dozvěděli, že výsledek inflace je snížení z 6,5 pouze na 6,4 Takže to je opravdu něco, co se nebude americké centrální bance líbit a investorům to zdá se z toho pohybu, který je žádná celá 700%, tak to investorům zdá se nevadí. Když se podíváme blíže na hodinový graf, tak zde už tu reakci můžeme vidět zblízka. Nejprve tady bylo zasedání americké centrální banky a nyní inflace. Když se podíváme, tak ty hodnoty jsou téměř totožné, kde ten trh se zastaví a proto se nám i teď v posledních dvou hodinkách pěkně odráží od této support úrovně, která tady v minulosti byla vytvořena a zdá se, že funguje. Stejně tak rezistence zafungovala a stlačila ten trh dolů. Inflace je vyšší, což je negativní zpráva, ale trh zůstává dnes téměř beze změny. Zatím ještě se to všechno může změnit, takže na S&P jsme zatím v klidu. Na Bitcoinu vidíme trošku větší volatilitu, větší pohyby, ten se nám od minulého týdne posunul dolů o nějaká 4%, dnes o procento a půl trošku stoupá. Je to způsobeno zase tou inflací, trhy jsou volatilní a můžeme vidět na Bitcoinu, že to vyhlášení výsledku inflace se zde také projevilo. Tematicky se podíváme na ropu. Ropa nám stojí 79 dolarů za barel. Ropa nám putuje v krásném bočním trendu mezi úrovněmi 84 a 72 dolarů zhruba už od nějaké poloviny listopadu. Takže tady to bude zajímavé při nějakém tom breaku nad nebo pod. Tady tu vyznačenou úroveň. Zajímavé jsou americké desetileté dluhopisy. Ty jsou aktuálně těsně pod úrovní 3,8 Dnes si tam sáhly, díky výsledkům inflace, jsou plus 1,4 No a uvidíme, jestli ty dluhopisy, které si začínají uvědomovat, že americká centrální banka to se zvyšováním úrokových sazeb myslí opravdu vážně takže začnou dohánět ty ztráty za posledního čtvrt roku a dokážou se dostat zpátky na lokální high a třeba na vyšší úrovně. Když jdou dluhopisy nahoru, není to tak vždycky, ale většinou jde i S&P dolů. Je to vlastně reverzní pohyb, takže my tady můžeme vidět od nějakého toho října, listopadu, pěkný růst na amerických trzích, ale na těch dluhopisech s desetiletou splatností vidíme přesně opačný trend, který směřuje dolů. No a uvidíme, jestli překonáme tady rezistenci kolem 3,9%, no a potom 4,2%, případně nová lokální maxima z posledních několika let. Já stále držím své shorty na S&P, důležitá je teď tahle konsolidace. Pokud by byla proražena nahoru, asi bych vystupoval, čekal případně na nějaké vyšší ceny, nějaké větší rezistenci, tam bych případně vstupoval do pozic znovu, ale samozřejmě rád bych viděl, kdyby ta cena šla níže, breakla tu rezistenci dolů a viděli jsme nějaké nižší úrovně. Svoji pozici na metě jsem prodával, pondělí jsem odprodával uh, tu put obci, kterou jsem tam měl jenom jednu, byla to krátká spekulativní pozice, vstupoval jsem někdy ve čtvrtek na 182 dolarech, takže tady bylo nějaké pěkné zhodnocení, myslím, že jsem psal na Twitter víc než 35%, pokud mě nesledujete na Twitteru, tak můžete kristof.jane a nezapomeňte také sledovat náš bulios Twitter, plus odebírat náš YouTube kanál a podívat se klidně na Instagram, kde Dominik tvoří skvělé příspěvky a skvělé memy. Takže já jsem tady odprodal tu pozici včera po tom gapu. Vystupoval jsem tam na nule, na break evenu, takže neprodělal jsem, nevydělal jsem peníze, ale meta se mi přestala líbit a Zatím jsem udělal dobře, bylo to s expirací v pátek. Za poslední dva dny jsme na metě v bočním trendu. No a poslední pozice je zlato, přesněji ETF na zlato, GLD. Tam mám, tam mám short. Vlastně hned po, tady, po tomto velkém gapu jsem vstupoval na této svíčce tady nahoře, takže momentálně jsem tam nějakých 50%. V zisku a čekám na nižší úrovně, můj cíl je kolem 165 dolarů, což je na zlatu ještě pohyb o nějaká 4%, takže uvidím, jestli mě ta cena přijde naproti, mám tam expiraci slím konec března, takže určitě o této pozici budu ještě informovat na Twitteru. Děkuji, že jste dokoukali až do konce, do komentářů mi napište, jak se aktuálně díváte na trhy a investicím zdar.